Hello, tady je Kajlen z Zamehru.cz a vítám vás u dnešního videa, kde se podíváme na menší informace o hrdu Lorda Vadera na Mustafaru. Vím, že toto video dělá Medoid nebo Algernon, ale chtěl jsem, prostě mě napadlo, že to udělám taky. Beru informace ze klasických Star Wars Wikipedie, neboli Wikipedie, a z knižní série Vader z roku 2017. Budu zde mluvit jak o informacích o tom hradě, neboli o jeho rozměrech, tak též o tom, v jakém roce se dá stavět a kdo může za celkovou výstavbu a design. Technické specifikace. Hrad se dá vystavit ve 12 let před bitvou o Yavin. Lokace Gehenské pládiny Mustafar. Místo k zajímavý Sithská jeskyně. Stavitelé Momin a Darth Vader samozřejmě. Oblast patří Sithům, Galaktickému impériu a Almec of Winstead. Což jsou takový ty skříci, to jsou takový skříci, ne skříci, skřeti, nebo jak je zabíjel Kylo Ren v epizodě 9, neboli uctívači Lorda Vadera a celkově Sithů. Historie. Hrad byl navržen Sithským Lordem Mominem a obsazený Lordem Vader. Momin zamýšlel, aby naláhl energii ze síly z temného místa na Mustafaru, kde Anakin přišel ke svým zraním. Proto si taktéž Anakin vybral Mustafar jako svou planetu, kde bude mít svou pevnost. Hrad byl postaven přímo na rozkaz Lorda Vadera. Jeho důkazy z vlastní síly s pomocí imperiálních zdrojů toto lokalizovalo na místě jeho největší porážky. A taktéž zde byly staré Sithské jeskyně a artefakty. Umístění komplexu a design přišly stejně z temné strany síly, jak tomu bylo u Vaderovy osobní historie. Centrální věž byla postavena z obsidiánu a její ladící věž sloužily jako potrubí pro temnou stranu. Uvnitř Vader udržoval Bakta nádrže, kde si odstranil své brnění a dokázal si zde odpočinout. Měl zde trenážního droida, dále hangár pro jeho stíhačku, komunikační panely pro císaře a místo pro cvičení inkvizitorů. Teď si něco povíme o tom, jak ten věž vůbec vznikala, neboli ten hrad v celkově v hlavách LucasArtu. Hrad Vader se poprvé objevil ve anthology filmu Star Wars Rogue One a Star Wars Story, který přišel v roce 2016. První setkání příběhu mezi Leighton Badenem a Georgem Lucasem pohyzné války epizoda 5 Imperium vrací údel přiměla jej, aby diskutovali o Vaderovi s černým hradem obklopený lávou, chrličí a náhrobky. Náhrobky? Co? Náhrobky. Designovaný tým Rogue One inspiroval nevýhodnými náčrtky Ralpha McQuarrieho pro epizodu 5. Dal hradu ladící tvar vidlice. Vedoucí režisér Greg Edwards naznačil, že ladí s temnou stranou cíly. Concept art byl teda použit pro chrám Kyber představující zrcadlový obraz, stejně jako bylo na planetě Jedha. Takže ten hrad vypadá skoro stejně jako na planetě Jedha. Teďka si něco povíme o komiksové sérii Vader. Jednalo se o to, že Vader cvičil inkvizitory a dva ho zradili kvůli tomu, že se prostě měli rádi a Vader je naháněl na Coruscantu, kde původně měli prostě svoji základnu, což naštvalo Palpatina s tím, že prostě mu řekl, proč mi ničíš moje město a nechal ho odvést, nebo šel s ním do hangáru, kde byla stará loď Padmé Amidaly Nubian 327 model J z epizody 1. Taktéž mu dal masku Lorda Momina, což byl starý Sithský mistr, a mu řekl, ať si jde najít svou planetu, kde si postaví pevnost a ať mu potom přiletí říct. Vader si společně vzal designéry jednu slečnu a muže, teďka mi úplně vypadají ty jména, a řekl jim prostě, že tam chce mít tu svoji pevnost, nebo ví, na jakou planetě to bude, a letějí na Mustafar. Při cestě na přistávání na Mustafaru Vader v podstatě tu loď zdemoluje, neboli zdemolují to teplo. Ta loď je úplně černá, taková tmavá, prostě zničená, není taková hezká chromovaná. A Vader se šel porozhlednout do jeskyní, v kterých nechal pláčit svůj krystal, aby zčervenal. Taktéž, mezi tím na lodi, jedna architektka
našla Masculor de Momina a vzala si na sebe a začala kreslit plán. V tom přišel Vader do lodi, zjistil, že má na sobě tu masku a zabil ji. Poté se podíval na stůl a uviděl impozantní dílo, co nakreslil. Velký černý hrad s hezkými rysy a uvidíme a prostě už víme, co se z toho stalo. Poté se Vader vrátil na Coruscant, ukázal Palpatinový design svého hradu a přesně mu řekl, kde je. A o pár let později, asi 4 nebo 5 let trvalo, než ten hrad postavili, mu ten hrad byl postaven. Taktéž, asi rok po bitvě o Yavin se na Mustafar dostali rebelové a našli Vaderův hrad. Samozřejmě Vader si ho uchránil. A to by bylo vše z dnešního videa. Já děkuji moc krát, že jste sledovali tohle video. Nezapomeňte na like, komentář či odběr. A uvidíme se u další produkce.